Vašku, a mohl by si mi něco říct o investování do akcií? Jak si to celé můžu v praxi představit? No, velmi konkrétně. Víš, co je akciová společnost? Jo, pracuji v akciové společnosti. Tak přesně o tom chci mluvit. Ale jenom o akcích obchodovaných na trhu cenných papírů, tedy na burze. Aha, ale můj zaměstnavatel své akcie na burze neobchoduje. No, k tomu, aby byly akcie obchodované na burze, musí akciová společnost splnit dost přísné podmínky a musí o svém hospodaření pravidelně zveřejňovat dost informací. Prostě proto, aby si každý mohl rozmyslet, zda si její akci bude chtít na burze koupit. Ať už se jedná o výrobce automobilů, počítačů, léků, nebo třeba banky a pojišťovny. Ale to jsem řekl jenom pár možností, ze kterých se dá vybrat. Takže to tedy znamená, že když si koupím akcie nějaké firmy, budu jejich majitelem, že se budu podílet na jejím podnikání? Ano. A jako její akcionář bys měla právo hlasovat na valné hromadě. Například o rozdělení zisku. Tam bych s těmi svými pár akciemi moc platná asi nebyla. To je pravda. Ale všechny akcie mají stejnou váhu. A kdo jich má víc, ten má i víc hlasů. Nicméně třeba na burze v Praze se obchodují akcie společností, z nichž některé vyplácejí zajímavé dividendy. To může být třeba 8 až 10% ke kurzu, tedy ceně, za kterou se dá akcie koupit nebo prodat. To zní zajímavě. Ale zpátky k tomu riziku. Podle toho, co jsi říkal o riziku a výnosu, tuším, že i u akcí nějaké to riziko bude. No, jsou tam hned dvě rizika. To první je, jak se bude společnosti dařit v jejím podnikání. Na tom je závislý její zisk a na něm závisí výše vyplacených dividend. Tomu rozumím. V práci zase na zisku společnosti závisí výše odměn. A to druhé riziko? Tím je kurz akcie. A ten určuje kdo? Ten určuje trh. Trh. A co si pod tím mám představit? Tak prodává a nakupuje se na burze a ceny akcí se mění během dne jako výsledek nabídky a poptávky mnoha obchodníků. Buď jsou ochotní koupit nebo prodat, a nebo nejsou a nabízejí jiný kurz. Žádný cenový úřad kurz akcí nestanoví. Aha. Takže se tedy může stát, že společnost má dobré hospodářské výsledky a kurz jejich akcí stoupá? To se také stává a tím se mění hodnota majetku, který bys v akcích držela. Také se může stát, že je uveřejněna nějaká zpráva a někteří investoři se na základě této zprávy rozhodnou své akcie prodat. A na základě momentálního převisu nabídky akcí začnou prodávat i ostatní a kurz akcí jde dolů. A nakonec se třeba ukáže, že ona zpráva zase tak velký význam neměla. To pohyb kurzu akcí nemusí mít žádnou racionální příčinu? To taky někdy nemá. Takové je někdy investování. Matematika k tomu nestačí. Je potřeba hodně vědět a mít dobrý odhad. Ale pokud se tím nechci zabývat, můžeš své peníze svěřit profesionálním správcům, například v podílových fondech. A oni budou za tebe investovat. Tvůj majetek by v tom případě byly podílové listy. No, myslím, že je to všechno rozsáhlé a složité. Budu si muset ještě promyslet, nakolik chci nebo nechci riskovat. Ale děkuji ti za výklad. No, není záč. V klidu si všechno rozmysli. Jde o tvoje peníze. Ke zhodnocení volných peněz i k jejich ochraně před inflací existují různé možnosti. Ty se od sebe liší mírou výnosu a rizika. Obecně platí, že vyšší riziko je vyváženo vyšším výnosem. V praxi to znamená, že je možné si zvolit mezi téměř bezrizikovými vklady u bank nebo spořením, například formou stavebního spoření nebo penzijního připojištění, a rizikovějšími způsoby investování. Těmi může být investování do podílových fondů, které spravuje profesionální správce, nebo samostatné investování do akcií, komodit nebo nemovitostí. To je však již pro pokročilejší investory, kteří jsou navíc srozuměni s tím, že takovýmito investicemi riskují možnou ztrátu části svého majetku. Riziko se teoreticky měří kolísáním ceny investičního aktiva v minulosti.
Aktivem může být například podílový list, akcie nebo drahý kov. Čím více kolísala cena aktiva například za poslední rok nebo půl roku, tím se aktivum považuje za rizikovější. Ovšem jako jinde i u investování neplatí, že by se z minulosti dalo usoudit na to, jaká bude budoucnost. Jestliže například kurz akcie v uplynulých 3 měsících rostl, neznamená to, že nutně poroste ještě další 3 měsíce, i když se to nedá ani vyloučit. Každý se musí sám rozhodnout, jakou investici si vybere.